versus umělec. Co to děláte? Co to děláte? Tohle je špatně! Ty, proč versus? Ty jenom zíráte a tváříte se milé. A umění je jenom kolem vás. Debug je boj! Debug je krev! Takhle vypadá versus, ne? Proč tam vůbec dáváte to versus? Teď to může být A. Ale proč? Obraz s vámi musí bojovat! Jo, konečně boj a krev! Krev! A musí být nějaké konflikty! A jo! Ne. Všechno rádi děláte špatně! Všechno, co děláte, je špatně! Všechno je špatně! Ale víte co? Je mi to jedno. Já si udělám vlastní hashtag. Umělec versus život. Jo! A bude to úplně jinak. Bude tam boj a bude tam krev.